Tak počkej, tak jak... Yes! A teď cvak a je to tam. Dobrá, ale ty dobrá. Danka se rozjela? Já už musím. No to nevím. No musím. Nemusíš. Musím. Nemusíš. Nic nemusíš. Nemůžeš nám to udělat. Dělej nám fotku s tyhlářem. Dobrý den. To už bylo jako? No jasně. Spadla ti cedulka, hele. To ví. No, to víš. Tomu já říkám neštěstí. Já si, že jo. Nevadí. Co jsem? Nevadí. Kotka. Vadí. Jo, to vadí. To nevadí. Fakt jo. Tak budu dělat já mňau. Můžeš dělat mňau, já nedělám brr. Tak jo, tak příště. To není to, aby mělo přímo veselo. Máme novou tu, parádné kamarády, tomu já říkám neštěstí. Zažij hru! Zažij krachy! Je to tak. Ale jinak pěkná bota. Není nutno, aby bylo přímo veselo. Nesmí být smutno, protože aby se veselo. Nesmí práce, že ti v kapse, máte více neštěstí. Neví žádné kamarády, tomu já říkám neštěstí. Zažij krachy! Zažít prachy, prej. Neví srdce, vadí. Ne asi. Ale tady máme další objekt. Já platím. Bych chodila... Zahoď pořád věcem zpátky. Že ještě někdo bude, jo? No budete muset. Tak čau. Počkejte věci. Já prostě mám ale sobě nalejvu. Vy dva vidny. Kušu! Dvojku, pustí na vše. Já mám kapálek krásný. Nic se to ti kamera. Princel Triko. Ona muzika. Nikam neutíkám. Já teďka točit tam, jo? Neboj se, neboj se. Čau. Sleduj mobil. Tamhle je to ale taky lepší. Tam je lepší zážitek. Mohli jít každý, ale. A tak se podívej, tam je vůzký. Já to nechci. Mě to nezajímá. To jsou nudný. Peťo! Vysvětli nějaký možný, že je. Budu ti psát. To ne, to je fajn. Hlavně to ne, jo? Psát to mi, ale tam je to Ne, jako regulárně. Já to ale... No jasně. Je co točit, jo, že není problém.
A my taky co točit. A tak já mám ještě 5 minut, že jo, který můžu natočit, tak si nějak zžitrovat. To veslo na to YouTube, když se končí 10 minut. No všichni uvidí tvůj zadek. Všichni ho uvidí. Že vy s Jarou máte úplně stejný zálev. Máme stejný geny, ne? Chudák váš mladší brat. Jak chudák? To si chtěla říct, že se bude mít právě parádně, jestli bude jako my. Jsem tady chráněná. Každopádně. No, ne. To bylo, to nebyla. Bože, celý. Vidíte, modelka tady. To je dobrý, to je tebe. Nestyď se, ne? Tak musíš se to... Nezapomeň si to jmenovku vzít. By mohl říct každý. Co tady jsem? Tak čau. Myslete na mě. Jen jsou nejlepší. Zatím, čau. Také váš příjezdí. Já vím, jak jsem sám, ale... Tady potřebujete, střídáme, tančíme. Počkej, na Karláku já... Hej, deníčko. Tam je taková ta půjčka, tam má do střechy. Už je dlouhý, ne? Ještě mám, aby se to vešlo na YouTube, tak to musí mít 10 minut. Já můžu natočit maximálně 15 minutový video. To znamená, že tam bude 5 minut před koncem, tak to musím utnout. Jo. Kolik tam máš? Točíš? Já. No, na to čekí se střelím těma dveřma. Nejde to. Počkej, objektivy nevolizu, jo? Co ty se směješ? Co chceš olizovat? Objektiv ne. Takže cokoliv jinýho, jo? Zbytek můžeš, no. Lízni si. To tady zase zdrhá. A vrátíš se? Kam bys chodila? Dneska ne, ale někdy jindy ano. Péťo, nevadí, když zamknu? Peťo, Nevadí. si hel doprovodíš? Tady se nedostanu přes nějakou bránu. Do nuly, víte, jak funguje. Tak jo. To bys chtěla, abych tě doprovodil. No, já jenom myslím, že se nedostanu přes brány. To jako bránu tě dostávala, prosím tě. Vy, tak to Pondělí jdeme na kafe. Nějaký dveř. Nemáš dovolenou. Nikdy. Už do konce roku. Já nemám dovolenou v pondělí. No,